Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 64. Tři. 17. 12. 62. 31. 44. 76. 43. 72. 22. 61. 42. 63. 32. 30. 23. 47. 49. A číslo 19. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 1, 8, 0, 8 a 5. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.